Dobrý, dobrý. Jirko, ty teda nemáš to video, jo? Zpracovaný z Loňska. Tak, máte s tím nějaký problém? Samozřejmě. A můžete mi ho vysvětlit? Tak tady není co vysvětlovat, tady myslím si, že bys měl vysvětlovat ty a... Ano, neudělal jsem loňské video. Video bude spojené s tímto videem. Nezájem, neudělal jsem video, dva měsíce poté. Nemáš to video? Thank you.
maturita, přeci nemáš všechno. Ne, to už to nemá. Proč? Že nemáš video z Loňska. Nejde se akce, nic se neví. Co pak? Neuvěřitelný tohle. Jsem normálně zjistil, že pan inženýr má zajímavé nápady a myšlenky a... Zřejmě na ČVUT je to dobrý oddíl a...